Takže čau tady, já jsem to prostě 4 a vítám vás u dalšího videa, tentokrát je zase ze Survival Games a dneska jsem tady spolu s Zelím. Jo, čau, čau. OK, OK, lidi, takže právě nám začala hra a jsme blue team a máme pod nějakým týpkem. Naše taktika je to, že vlastně se šetříme na ty nejlepší věci, ale a potom někoho rašujeme, ale dneska budeme asi rašovat víc, protože prostě je to video. Já taky, hele, budu pomoct. Jsou tam žlutí. Můžeme jít rašnout. Oni mají obsidian. No tak rašnout, já se nepůjdem, ale... Týpek, oranžový, jde po našem vajíčku. Tak to stačí, bohatě s nová pickaxe. Má pickaxe. Žlutí jdou na nás. A žlutem jde dozad oranžovej. Žlutej dead? Já jsem taky dead, ale zhodil jsem oranžovýho. No tak nevadí. OK, když zatím žiju. Spektejti. Normálně asi blue rush. Už nerushují. Tak. Ten borec skočil na to, že se zhora. No, nevadí. Okay. Tak ty mě zase nevidíš, já jsem na iron generátoru. Tě nevidím. Okay, já to mám nějaký... Jinak to se nám už stalo i včera, že mě Honza právě neviděl, tak jsem si říkal, že to je nějaký bug, ale bohužel ostatní lidi nás vidí, tak to je škoda. Ať to nedopadne jak minule. Tady jsou tady. Nice dead. Pojď, rush. Jo, tady jsou jenom dva, teďka jeden nemá věci. Tady na té střeše a oranžový. Nemáš? Nemám. Já ti hodím, počkej. Je tady. Ok, on jde. Co tu je? Ne. No jsem dead. Já jsem zrovna spadl do vojdu. To se ještě spadlo. Zdrhej. To nešlo. O, nevadí, no. OK, tak jdeme na další hru, lidi. Tady nějakým 3 petko. Já tady jdu našetřit si věci, jo, tady. Nemusíme vypnout toho greena. Nice, dead. A ještě ten žlutý zdrhá někde. Jo, nice. Žlutý dead. Modrej. Modrej? Jo, tady, ale jde k žlutému. Tak ho jdem ra. On má prut. Ne, kam on byl úplně tak. Nice dead. Mám malo HP. Tamhle je ten modrej. Jdou k nám. Ty vogo, sejmu mě. Je taky, kámo. Pojď. Jsme dead. Dělej. Zdrhej. Honí nás? Kámo, ne, on to podkopal. Já ho jdu zhodit. No tak ne, nezhodil jsem ho. No, máme tady další hru, hele, ale já teda budu šetřit. Nerašujou nás? Ne, radši to tady... Jo, tady... Kámo, tady se už k nám někdo stavil. Ale potom musel spadnout do vojdu.
A? Odkud? Jo, tam, jo, už jsem se málem lekl. Okay. Jsem tě hodil. Můžu rovnou upgradeu na max. Nice, kde máme na max. Okay. Koupím nějakou tady čestku, jenom ten. Počkej, já ti dám... A mě máš taky nejlepší meč. Jo. Rašují. Jo, vidím. Jdem k vajcu. Jo, vidím, fialovej. On má to, ale nemá nejlepší meč. Má diamantový, bez enchantu. Dead. Možná bychom mohli upgradenout tu obranu na obsidian. Jo. Protože tam to je 1 gold za sekundu. Ne, asi. Může projít. Týpek! Jo, vidím. Jo, on má málo. Tak On to rašnul, jenže si uvědomil. tu obranu vejce, jo? Není to. Nejdřív porazí všechny. No, ty spadl. Jo, je tu. Je tu nahoře. Zabil ho? Jo, ale kámo, on už měl full iron. Ok, tak lidi jdeme teda rašnout toho posledního typka. Doufám, že dáme ven. Jo, hodíme ho zároveň, jo? 3, 2, 1, teď. Já jsem ho hodila. Mi hodil trošku pozdě. Jsem tady. Taky. Počkej, já jsem u toho vejce hnedka. Miny, já jsem deadkám na miny. Já jsem umřel na miny. Já ne. Dávej si pozor na miny, jo? Jo, já jsem někde. Nice. On teďka půjde po nás. Rychle použij warp dust. Použil jsem. Načí. Jo. Jsem warp dal. Já si koupím zatím ten nejlepší. Ok. 4 dia. Tak 23 min, ale reálně, Je na kámo, středu, tohle hru podle musíme mě je na vyhrát. středu. Si myslím, že je na středu. Tam za ním? Ty už šel za Já ním. vím, kde je, on je u žlutých. Je u žlutých, protože mě ukazuje přesně ten kompas, mě tam ukazuje. Je tam. Použij Ender Pearlu. Ok, počkej na mě. Máš Ender Pearlu? Já mám, tak já se za ním toho teleportu. Granáty. Gravity granáty. Jo. Jo, kámo, hej, počkej, nesmím mu ukázat to, že mám Ender Pearl. Pojď, Honzo, máme tady tohle. Je tady, jde nahoru. Já tam hážu Ender Pearlu. Má teď výhodu. Máš zlatý jabko? Já na něj skočím. On má Ender Pearl, nesmím ho použít. Kámo, já jsem dead. Dej warp dust. Ne, já ho rašuju. Rašuješ ho? Jsi hnedka u něj? Já nevím, kde je, on je někde na spawnu. On se někde schoval tady na spawnu, nějaký dia. OK. Kup si warp dust a Ender Pearl. Jde k nám. Tak to kup. Jo, vidím. Jo, počkej. Ender. Kde je? Já sice nemám jídlo, ale hážu tam Ender Pearl. Jdu ti pomoct. Yes. Nice. Kámo, dobře. Okay. Hele, OK, takže lidi, my se s váma loučíme, takže čau.